Riziko recese, stále rostoucí inflace a korekce napříč akciovými sektory. Rok 2022 byl pro akciové trhy opět velmi náročný. Jak ho hodnotí Jan Hájek, portfolio manažer Erste Asset Management Česká republika? Problémem vlastně loňského roku bylo to, že jsme vstupovali do něj velice optimisticky. My jsme zažili velice dobrý rok 2021 a na začátku roku 2022 vlastně investoři se domnívali, že tohleto všechno bude pokračovat, ale objevily se výše zmíněná rizika. Vlastně ten největší problém výkonnosti akcí byl v tom, že došlo k poklesu ocenění právě z těch vysoce optimistických hodnot. Investoři neměli započítaná ta rizika, ke kterým došlo. A vlastně dalo by se říct, že přestože ještě na straně fundamentu, aspoň minimálně do ty půlky roku, to nevypadalo tak špatně, tak vlastně ten největší důvod poklesu skutečně byl přehodnocení toho budoucího vývoje směrem k mnohem pomalejšímu vývoji ziskovosti. Dá se říct, že vývoj ve fondu Top Stocks připomínal vývoj na akciových trzích. V té první půlce roku skutečně došlo k výraznému poklesu. Fond poklesl zhruba o 21%. A ta druhá půlka roku byla mnohem lepší. Vlastně ta strategie, se kterou já jsem vstupoval do toho roku, se začala projevovat. Já jsem se skutečně obával toho, že ty trhy byly hodně optimistické na začátku roku 2022 a zvolil jsem trošku defenzivnější strategii právě z pohledu jako vlastně úrovně ocenění. A dá se říct, že vlastně tohleto se mi vyplatilo a v tom ty druhé půlce loňského roku nám fond hodně nabral zpátky a ten celkový výsledek, vlastně i když to byl pokles zhruba o 7%, tak z pohledu toho, co se vlastně na těch trzích odehrálo a vlastně i s tím, jak vlastně ta strategie fondu, kde to portfolio je hodně koncentrované a typicky v těch velkých poklesech spíše více ztrácí než trh, tak já bych ho asi považoval za vcelku dobrý výsledek. V loňském roce jsem ještě udělal dvě vcelku dobré investice a dalo by se říct, že jsem se soustředil právě na vyhledání takových těch příležitostí v těch poklesech. A ta jedna investice, společnost HES, trošku souvisela vlastně s válkou na Ukrajině, s určitou změnou strategie a trošku větším zastoupením právě, řekněme, komoditních sektorů. Investice do společnosti Netflix byla vlastně taková ta ukázková investice toho, co bych chtěl asi dělat i v letošním roce, hledat ty příležitosti, kde vlastně v tom poklesu trhu se takzvaně vyleje s tou vanou i to dítě a vlastně se najdou nějaké ty příležitosti, kdy ten trh kvůli nějakým krátkodobým problémům zapomene vlastně na ten dlouhodobý potenciál těch velice dobrých společností. Vlastně my vidíme tady v tyhle výsledkové sezóně poprvé, že společnosti už nedokázaly překonat ty původní očekávání a vlastně vidíme i to, že ty výsledky budou v meziročním srovnání horší. A dalo by se říct, že vlastně je to pokračování trendu, které vidíme někde od půlky loňského roku, zhoršování fundamentálních výsledků. Přesto však vlastně trhy zareagovaly relativně pozitivně. A ten důvod podle mě spočívá v tom, že přece jenom zase to očekávání ohledně toho, jak ty výsledky dopadnou, asi v těch trzích bylo mnohem horší. Dalo by se říct, že to momentum negativních zpráv, které jsme viděli zejména jako vlastně v tom třetím kvartále, tak vlastně se nezesilovalo. Ty společnosti sice ukázaly horší výsledky, ale ty výhledy nebyly až tak špatné, jak je trh očekával, ať už jako vlastně z toho celkového čísla, a nebo vlastně i z takového pohledu, jak velké množství společností reportovalo negativní výsledky ve srovnání s těma pozitivníma. To znamená vlastně i ta šířka toho trhu nebo šířka těch negativních zpráv přece jenom se začala zpomalovat. A z mého pohledu tohle asi těm investorům dává určitou naději, že i když ještě stále nejsme u toho dna, tak už se začínají vlastně takzvaně dívat přes to údolí smrti a začínají vyhlížet to budoucí oživení. To je vlastně ta největší otázka, před kterou teď stojíme, protože trhy vlastně, dalo by se říct, jsou od začátku roku už přece jenom nějakých 6-7% v plusu a vlastně jsou taženy tím pozitivním scénářem toho, že my v třetím nebo čtvrtém čtvrtletí letošního roku už zase uvidíme pozitivní růst ziskovosti.
Ten pozitivní růst ziskovosti by byl, měl být primárně tažený oživením v maržích, zotavením v maržích. A pokud tato situace nastane, tak si myslím, že skutečně bychom mohli vidět pozitivní rok letos. Naopak to velké riziko, které tady stále nad náma je, je, že vlastně ten pokles ziskovosti přetrvá mnohem déle, než si tady teď myslí, že někde v tom prvním nebo druhém kvartále neuvidíme vlastně to dno ziskovosti, že tady třeba inflace s náma zůstane trochu déle, vlastně Fed a ostatní centrální banky budou muset udržovat přísnější měnovou politiku mnohem déle. To znamená, tato otázka podle mě bude klíčová pro vývoj akciových trhů v letošním roce.